Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak podepsat PDF soubor na vašem počítači. Takže jako první věc na našem počítači otevřeme internetový prohlížeč a přejdeme na vyhledávač Google. Do vyhledávání následně napíšeme Adobe Signed PDF a dáme vyhledat. Následně se nám zobrazí výsledky vyhledávání. Zde kliknutím přejdeme do tohoto odkazu. Tímto se nám načte stránka Adobe s možností podepsání PDF, takže zde klikneme na tlačítko Select File. Nyní se nám zobrazí průzkumník objektů, takže v našem počítači najdeme náš PDF soubor, do kterého bychom chtěli přidat podpis. Tento soubor kliknutím vybereme a následně klikneme na tlačítko Otevřít. Jak můžete vidět, náš PDF soubor se nám na stránce otevře, takže zde v levém bočním menu klikneme na tlačítko Add Signature. Tímto se nám zobrazí formulář pro podpis. V horním menu máme na výběr tři různé možnosti, kterými podpis můžeme zadat, takže jednu z těchto možností si vybereme a zadáme náš podpis. Pokud máte tedy podpis jednou z těchto tří možností zadaný, klikneme na tlačítko Apply. Podpis nyní musíme vložit na příslušné místo do souboru PDF, takže kliknutím na dané místo podpis umístíme. A pokud toto máme, v pravém horním rohu klikneme na tlačítko Save. Proto, abyste si PDF soubor mohli stáhnout, musíte se přihlásit k Adobe účtu. Pokud tento účet nemáte, nyní si jej můžete zdarma vytvořit a poté, co jste úspěšně přihlášení, ještě jednou se vám zobrazí náhled vašeho PDF souboru s podpisem a zde v pravém horním rohu klikneme na tlačítko Download. Nyní si můžete zvolit formát souboru, v kterém PDF chcete stáhnout. Já nechám formát výchozí a kliknu na tlačítko Download PDF. A jak můžete vidět, po malé chvilce byl tento PDF soubor úspěšně stažen do vašeho počítače. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.